Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, pane předsedo, vládo, jelikož budeme probírat jako první bod to poslední čtení týkající se rozšíření EET, já bych chtěl shrnout jenom pět důvodů, proč Piráti toto rozšíření nepodpoří. Tady se neustále hovoří ekonomickou efektivitou zavádění EET, ale jak jsme již dokázali i z analýz, i z rozboru toho, co nám prezentovala paní ministryně Schillerová, vláda si v tomto nepokrytě vymýšlí. Výnosy EET první a druhé vlny nemají oporu v datech. Ostatně v oborech, kde EET výběr nebylo zavedeno, výběr DPH roste rychleji, než v oborech, kde EET zavedeno bylo. Takže ta čísla, kterými vláda operovala ke zdůvodnění třetí a čtvrté vlny a vlastně i k vyhodnocení zavedení první a druhé vlny, nedávají smysl a vláda si je vymýšlí. Druhý důvod, a ten si myslím, že je podstatný, pokud má zavádění EET zvýšit možnosti kontrolu výběru daní, tak v té třetí a čtvrté vlně u nejmenších živnostníků to k tomuto nemůže vést. U transakcí v první a druhé vlně může být nějaký kontrolor, který kontroluje, zda je vše zaúčtováno. Nicméně u malých živnostníků, kde dochází poskytnutí nějaké služby, třeba opravou ve vaší domácnosti, rozhodně žádná třetí osoba není. Takže ta kontrola té elektronické transakce skrze EET nemůže být realizována. Čtvrtý důvod, a ten si myslím, že je velmi smutný, první, druhá vlna EET i plánovaná třetí, čtvrtá vlna vůbec nezasahuje signifikantně do oblastí, kde dochází k největším daňovým únikům a optimalizacím. Já si vypůjčím slovo, které použil ne v příliš korektní verzi pan prezident Zeman, to je čučkaření. Daňové úniky a optimalizace dochází, k ním dochází v úplně jiných odvětví a úplně jinými způsoby. Namátkou si třeba připomeňme 270 milionů za zjevně nerealizovanou reklamu Agrofertu na Čapím hnízdě. Tak tady dochází k daňovým únikům. Další bod, ten je zcela jasný. My jsme tady hovořili a zaznívalo to od řady politických stran, že bojujeme proti byrokracii, že bychom chtěli uvolnit ruce živnostníkům. Třetí a čtvrtá vlna EET žádnou úlevu živnostníkům nepřináší. Ani v první, ani v druhé vlně nedošlo k nějakému zvýhodnění, že byste třeba nemuseli dávat daňové přiznání, nebo že byste byli nějakým způsobem motivováni k tomu, abyste EET používali. Rozhodně to ani živnostníkům v třetí a čtvrté vlně nepomůže. Je to jenom další buzerace a v podstatě prostředí pro to, kde mohou vydělat ti, kteří zařízení pro EET poskytují. My dnes budeme hlasovat proti EET, tedy v souladu s návrhem na zamítnutí, který přišel ze Senátu. A protože jsme přesvědčeni, že se v návrhu ministerstvo snaží uzurpovat další a další pravomoce do budoucna, které ani nejsou definovány v tom návrhu zákona, tak pokud bude Senát přehlasován, obrátíme se na Ústavní soud. Já vám děkuji za pozornost.